den. Jmenuji se Petr Bajza. To jsem já. Ale teď jsem o hodně větší, jelikož na podzim půjdu do 4. třídy. A to jsou naši. S bráchou Láďou, jenž se učí na příručího až v Teplicích, aby se procvičil v němčině. Moji nejlepší přátelé se nazývají Bejval Antonín, Jirsák Čeněk, Kemling Eda a Pepek Zilvar z Chudobince. My hoši, co spolu chodíme, prožíváme všelijaká dobrodružství. Jestli chcete, tak pojďte s námi. Není žádný opičinec, nýbrž budova školní, vy, paviáni. Dáš? Ukaž ruce. Toto jest pan Feist, penzista. Ty drápy ostříhat. Předtím byl pokladníkem v záložně a jelikož teď nemá co na práci, tak otravuje. Špindírové, budoucnost národa. A pozdravit nic? Válen Pajštu. Jakube! Ty pust! Nech toho! Chceš pohádku nebo nic? No, no. Je! Je! Dobrý den, pane doktor. Ne, chlapče, ne. Já už tady stejně dlouho nebudu. Evi, naskoč! No? Nejde to! Ženská, srálbotka! Ty jsi srálbotka, nejsrálbotkovatější. Petře, to je vážně až skalkuty? Co jsi myslel? To je zboží z kolonii, žádnej pól. Všechno čerstvé a kvalitní. Edo, drž se, ať nespadneš. Tati, já přijdu k obědu, omrňou se později. Jo? Co? Jo. Vezeme orientální zboží, čerstvá tam. Tato, nech mi loka, mám žízeň jako starý drakon. No jo, neboj. Já! To nic, to je jenom náš pan doktor. Aha. Ex-otické koření. Cizokrajné ovoce, pomeranče, fíky, pane Svoboda, vanilka, čekoláda, kakao,
samý prýma extra zboží. Hejduj, Peťane, vem levej. Banány. Jo, banány. Opatrně, chlapci, opatrně. Tak, chlapci, hlavně opatrně. Kluci, neopírejte se o tu bednu. Zaberu a přijdete o zuby. Pohádky. To je něco. Je, koukaj. Bajza, je tam zase ten plagát s Elvisí. Nebo s Čelmou Tigrovitou. Ach, ta píše. Mám mu naděl. Hele. Pěkná levice. No. Maminko. Pojď se vrknout. Ta je, co? No. Šelma tigrovitá. Jo. Teda mohla spaní. S tou bych si hned dal kafe. Tolik jakostního zboží. Vendo, neskazí se to. Ale co by se skazilo? Všecko podražilo, kdo to koupí? Každej koupí. Každej. No ale pomeranče, leda na Vánoce, ale teď v létě. Vím, co dělám, maminko. Co? Ta polívka je dneska delikátní. Sám císař pán by mohl jíst. Nech ten pepř. Hlava ti uletí. Co teda bude s těma pomerančema? Co? No, do Vánoc nevydrží. Ale žádný strach, maminko. Pozejtří se po nich na jarmarku v Mejtěch jenom zapráší. Uvidíš. Maminky. Nech toho. Budou se ti dělat nežidy. Když jsem si tě brala, měl si nežidu plný krk. Jenže... To nebylo kvůli pepři. Ale byl to ten důvod, proč jsem se ženil. No, teda. Ne. Kristýno! Tady máte k svačině. Děkuji moc, paní. A? Mladý pán Bumba. Tak dones novou vodu, až to vypiješ, jo? Rampepur, ďácka. Tatí? Vezmeš mě sebou zítra do Mejta? Až jak dopadne zítra vysvědčení. Kolik bude pětek? Ty, Péťo, půjdeš stejně na študie, aby ses nemusel hodit po jarmarkách jako já. No, vem si. Děkuju. Stačíš do kapsy toho flinka Láďu. Kondice bral, stejně v kvartě propad. Vyhozený peníze. Kam pak? Do houslí. Pamatuj si,
Žádný lumpárny. Jestli se na tebe něco doslechnu, máš po vejletě. Je to jasný. Co ho prosím ti pořád citíruješ? Co by tak asi mohl provést? To já jen tak pro jistotu, víš? Dobrý den. Dobrý den. Pochválen, pane Ježíš Kristus. Kdo jste? No, co chcete? Nie jsme žobráci, ale vyhoreli jsme. Pomožte. Malý príspevok. Jsme až z Kysúc. S Horňákou. Zľutujte sa, dobrý kresťania. Hej, zaplň vám to, pán Potrž. Ďurko. Ešte, keby ste boli takí láskaví, podpíšte sa. Pre poriadok, viete? Chudáci takoví. Mohl si jim dát aspoň 10 korun. Říkali len malý príspevok. A to je u mě pětikačka. To už jsou letos třetí. Kampák, kampák! Já jen tak... No kam asi? Za kamarádkou. Že jo? Děkuju, mlost, paní. Kristýno, k večeři buďte zpátky. Za jakou kamarádkou, prosím tě? Co má, kde co? Rajdat. Dobrý den. Dobrý den. Pokolá. Tak to bylo v té zásilce. Samej exot, pane výpravčí. Červená se linne záže, červená se linne záže, Allah s vámi, sáhybe. Pozdrav, pán Bohoši. Dobrý den. Co pak je to tady, mladí pánové? Chystáme se do džungle, na lov tigru. Bývej s náma. To je Edův pejsek. To je tigr, pane Jirsák. Toho budeme lovit. Čeňku, ty si zase vůbec nic neje. Nejsem žádná husa. Jseš jako lund. Dala jsem žít si sádla. Namažu ti aspoň chleba. Já zkusa fraporte. Mladí pánové, běžte si lovit ven. No, běžte. Je vás tady moc. Běžte. Já mám dneska fofr. Šmarja, Pajdo, nech toho. Podívejte se na toho psa. Okamžitě to nech. Pajdo. Jen to pořád žere. Fuj, to je. Jedeš ty. Pajdo. Já se z toho psa zjevím. Pustíš to? Pajdo, pustíš to. Pětraná hodino. Pustíš to? Ty jezovi to. Musíte takhle. Pust to. Prepáčte, jsme vyhoreli z Kysúc. Celá naša dědina ľahla popolom. Vyberáme po republike na novou. Sluťujte se. Čože? A to, a ako prečo? No, zapomněli jste říct, sluťujte se, kresťania. Bože na nebi, kdo vám to tam zapálil? A čo já vím, boha jeho smradlavého anciáša, který somár to zapálil. Jurko. A to vy tam u vás vašnosti nemáte zbor? Myslíte zpěvácký zbor? Jako v kostolíku? Aj kostolík nám vyhorel, aj krčma, všetko. Já myslím zbor tých hasičov. A co šlejšky? Šlejšky byste si s náma nedali? A to je čo, mladá paní? To je... toto. No? A klidně je vzlábněte všechny. Ale s tímto my napcháváme husy. Eureka! Právě jsem učinil vynález. Jo. Tak budete kolej dvačadla. Se těším. Já budu ten palič a zapálím jim to o půlnoci nad hlavama. Ty ansiáši jsme nad hlavy. Není to pěkný nápad. No, představte si, pánové, jak ten voheň skáče z baráku na barák a ty Slováci, celý vysílený pasením těch ovcí, lezou celý rozespalý v postele a volají, čo se robí, čo se robí? A na sobě má akorát vlčí košele. A podvlíkačky. Jo, no, a podvlíkačky, no a dokávat se ten voheň pořádně nerozhoří, tak nevidí jeden druhýho a strkají a vrážejí do sebe.
a hasej. Tam žádné hasiče nemají, ne? No to je právě ten krásný malér. To je vomoc, ale vomoc lepší hra než Lov na tygry. Hmm. Žářství. To by byl pěkný hřích ke svatý zpovědi. A takový ještě nemám. Tak pánové. Ale z čeho chcete udělat ty baráky? Pánové. Já bych o nějakých barákách věděl. Ale nesměl by to žádný žalovat. Kdo je u tebe žalovník? Je mi to takhle volný. Si podpálím sám. A co budu chtít? Co budu já, Tundo? Ty. Dej bacha, za náma nejde. Dobře. Pojď. No, máš pravdu. Takovýhle krabice by se nám akorát šikly. Myslíš, že nám je tvůj strejda dá? To je právě to, že nedá. Je to blbý. On ti je nedá. Nedá, no. Ale na druhé straně, my je nezbytně potřebujeme. Zblízka neměla mám po vejletě do Mejta. Srabe. Pojď. Máňo, mám v krámě ještě nějaký účtování. Nerušit. Co je to tohle? No, dáváte mi samý svinský zbytky. No. Mám vás prokouknutý oba. Turk und Turk. No, sami hordujete a mě odbejváte. Dědo. Ale, no prosím, ale já mám mění. A nikomu nic neodkážu, nikomu. Podrž mi ty housle. Brzy umřu. Ani pořádně najíst mi nedáte, necitové. No, a zavři ti dveře. Já snad dneska neusnu. Zatracený dědek. Je mu 200 let a kýchá jak starý dragon. Jsem vyházel. Poslední. Já. Jsi pašák, Peťere. Kde jsi to vzali? Nešát. Máš ruce od chleba. Řekl jsem, aby si za náma nalez, ty šlejško. Vedete, kuci. Vedete, kuci. Nenapadně. Nenapadně. Co to tam máte? Kampa, pánové. Celá vesnice lehne popelem, vole. I ze školou. A co chudobinec? Chudobinec nic, co?
Tam by v té obci měl být taky kostel, ne? Tady nemá co poroučet, hasič. S tebou se taky nikdo nebaví, palič. Jsem řekl první já, a ty si vymyslí něco jiného. Kdybych nebyl po svatý zpovědi, tak bych ti rozbil frňák. Kdyby byly padaly ryby, nemuseli by být rybníky. Hasič, zasič. Víte co? Já jsem jako starosta a nabádám vás k pořádku. Kdo má sirky? Je. Na co sirky? Co to je? Vynález. Měla bys to vykecal. Já? Za tenhle vynález obdržím houf peněz a koupím si motorku. A Tondo, co budu já? Ty jsi jako obecní slouha. Já? Slouha? No, až začne hořet, budeš troubit. Hoří! A budit sousedy. Ale ručíš mi za to, že to včas uhasíme. Jasně. Jdem na to. Sakra. Moje úcta, pane velkoobchodníku. Poklona, pane pokladníku, poklona. Hice, co? A tady jaksi tento, no. Jistě, jistě. Promlíčko, promlíčko. Pro kozí, prosím. Pro kozí. Ano, brž, je nejzdravější. Ale, já, tak vy se tady tak jaksi, tento. Já se tady jen takto, teda spíš tamto. No, má poklona. Uctivá poklona. Tak lehnu ta spát. Dobře, já jdu volat, jo? No. Udeřila 12. hodina, chval každý otec svého syna. Hospodina, vole, hledu. Udeřila 12. Tak se mi zdá, že udeřím asi tebe, ty milistrante milistranskej. Sousedé, zbuďte se, hoří mi stodola. Je, taky máš tam. Kam jste schovali vodu? Sousedé, zavolejte hasiče. A vojsko ne, zavolejte vojsko. Mámo, honem, hoří, podej mi kalhoty. Děcka, najděte mi helmu. Ježišmarja, dělejte, nebo mi ujedou. To blbneš. Přesně takhle skáče můj táta, když je poplach. Poslední stodola pála, dejme se na pokol. Tak
Takhle zpověď si pan faráš za rámeček nedá. Hele, už hoří strejdův krámek. No nehoří to nějak moc? Tak to uhaste, ne? No kde ten pstel? Dáme to. Hele, vyndejte z toho ty krabince, až jsou dupej. Jau, tu krabince, už jako blázen. No, no tak to hášem, no ne, tak ty seš asi. A to tam nekouří. Tak hodu se, jo, hodu. Tak dělej něco. No i Katě. Já bacha, aby mě viděl ten tak to urubejte věc svéma. Luci, to už asi neuhasíme. Ještou to děláte, pakáš? Ono to jedná. Pryč, zráme. Taktický ústup do předem připravených pozic. Já tích nandám. Už ať jste pryč. Jejich přesila. Berem kramové vejci. No. Dělej to to. Pohli to mě pošlíte. Prostěc. Na tu dálinu viděli. Prd. Pepek má recht. Jasně. Co tady děláte? Nic. Au. Je. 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 A hele. Oťásek, ocásek. Depa máš, andělička policajta. Je tamhle s ním v ksovíčku. Páni. Já to doma schytám. Pozor, že skočím. Neblbni, vole, jsou tam kořeny. Nevytahuj se. Pozor. Jedna, dva a jedna jsou tři. Hej! Proč ses předtím pokřižoval? To se musí, aby mě přitom chránil a děl strážnej. Máš smrtelný hřích. Jak to? To je opovážlivý spoléhání na milost boží. Nemám hřích, jelikož to jsme ještě v nábožce neměli. Haha, náhodou měli, jo. Minulou středu. Tonda je svědek. Já se? Taky svědek. Máš hřích? Nemám. Ve středu jsem chyběl. A proto jsem na nejvíc řešil nevědomostí. To je lehký hřích. A spraví to jeden očenáš. Vůbec. Na to by se mohli vymlouvat pohani, že skrze vlastní blbost nepoznali světlo pravý víry. Jelikož právě chyběli. Víš, co jim na to pán Bůh řekne? Tůhle. Měli jste se sami starat. A šup s nima do pekla. Ne, ne. To by bylo peklo přelidněný a nebylo by v něm gnutí. To je mi fuk. Oto! Oto! Alo! Kde ty? Viděl ho někdo? Ne, já ne.
Eddy! Onza! Onza! Oton! Co je? Oton! Oton! Jo, takhle. On nemůj tento. Plavat, jo? Doleva! Tady ho víc doleva! Uni! Já? Svatá Maria, Matko Boží, prosím tě, Ježíši, udělej zázrak. Oto! Mon Dieu! Pojďte mi pomoct. Dobrý. Otážku, probej se. Vy ho zamordovali, bráhovi. Co my? Vy jste si ho měla hlídat. Zkus to na nás hodit, ty pometlo. Pometlo? Jo. Pomoc! Onza! Pomoc! Jsem blbec. Ono tam snad ještě pořád? Onza! Onza! Otážku, slyšíš mě? Dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz. Čekejte mu s tou nohou. Onza! Jsi dobrej? Ty nusná to dobrá. Ty jenom mluvila, mluvila. A o to dobila, dobila. Tak co? Otázku, otázku. Jaký to bylo? Obrovský zrušení. Já se ti plížil tak opatrně, jo? Jako na frontě. Maskoval jsem se. A najednou ze zálohy... Fajst. Civil jeden úskočná. Jenže teď přijdem do řeči a budeš celému městu prosmích. Jsem pak dělal jakože nic, nenápadně, rozumíš? Víš, někdy si tak říkám, Vendelíne. Ještě, že ses mi z té vojny vrátil živej. Holka si trajdá buchví s kým? A nakonec jsem špatnej zase já. A milost pán se ráčil vrátit domů. Stavte slavobrány. Dobrý den. Večeři máš v troubě. Jo, děkuju. Ještě, že máme kluky. Víš, ty nerozumíš dívčí duši. Ale za to rozumím mužský duši, maminko. Kdyby bylo po mým, nepustil bych ji na krok. Nemůžeš za ní slidit jako mrzlej kocour. Otce má daleko. A pánbu na všechno nestačí. Její táta mi jasně řekl. Bajza, tobě já věřím. Jináč bych ji do města nepustil. A kdyby bylo potřeba, nasekej jí pár na holou. Já mám, maminko, velkou odpovědnost. Velkou. Ale jak já pak před lidma vypadám? Já. Byla kamarádka doma, jo? Dobrý večer. Potřebujete ode mne ještě něco, milost paní? Ne, postarejte se jenom o Péťu a jděte si dneska taky brzo lehnout. Zítra máme velký prádlo. Mhm. Tak teď nevím. Nalil jsem tam něco? Nebo nenalil? Teď tam leješ furt něco. Něco. To je šel. Já
abych aspoň věděl, na koho tam čekala. Hlavně, aby jsme nebyli škodní na těch pomerančích. No to se, maminko, neboj. To bude můj obchodnický majsterštyk. Nebyl jsi s náhodou plavčit s klucima? Kristýno, umíš držet slovo? No. Přísahej. Přísahám. Je to blbec. Kdo? Otakárek. Čeněk musel způsobit zázrak, jinak bylo po něm. Jo. On se topil. Ale to se nesmí továrníkovic dozvědět, protože by žalovali našem a tatí by mě nevzal do mejta. A kufrmanku by vyrazili. Ty jsi kecka. Guvernantku, to je jeho vychovatelka z ciziny. To je možný. V jednom kuse na něj mele cizím nářečím. Co pak ona ho nehlídala? No, ona si šla zrovna odskočit. A Čeněk. Čeněk se tak usilovně modlil, že z křoví vylezl Honza Pivoda. Honza? Ten sodovkář Zabroví? No. Kde se tam vzal? Nevím. Asi si šel taky odskočit. Jo. Odskočit. Do křovíče. A začal se potom taky topit. Ne. Neboj, oba dva je musel zachránit Pepek Zilvar. Ať si. Co je? Nebůl. Vždyť ti říkám, že je oba dva zachránil Zilvar. Je to jedno. Kristýno, jenom to musí zůstat hrozným tajemstvím. Drž, prosím tě. Vysvětšení, vystrčení, vystrčení za dveře. Tak. Bude dobrá večeře. Eno, mesli, když propadneš žádnej vejlet. Bude ran jako maku. Ty propadneš. Do rampe půr, do rampe půr. Kristýno, vy máte ještě méně rozumu než to děcko. Milost padni, když on začal. Neříkej mi děcko. Péťo, běž si, proč mi teď za tího taky vyperem, běž. Jo, jo. Ale říká se smyčec. Šmitec, kde ho máš? No. Kristýna má v neckách mydlinky. Když on se nemá koupat tak často, pak vrže. Cože? No, vrže. Falešně. Petře? Na, ať dobře reprezentuješ firmu Bajza. Děkuju. Pozdrav pánu. Když jsem šel pro ty krabice, dal jsem ti ty housle na hlídání. No jo. No nazdar, zůstali tam. Teta, tak solotinka. Dobrý, dobrý. Hej, ono. Nejsou zase všichni. Člověk tady v tom baráku nemá. Ani trošku klidu.
taková neúcta k starému člověku za Rakouska nebylo. Co to máš na sobě? Co to je? Co blbnete? Tyhle gatě. Vypučil fotra, abych prej neplodil osteru. Jsou hrozný. Vemu nájemníka. Já to nebudu teda. Pepo, čumáš komout. A ti peťák na vysvětlení, peťák. Mařeno, řekni, že? Neveknu, ty křupane. Ty by ses mi řeknal. Pánové, mají to četníci. Jo. Co? No ten oheň včera je přece. Jsme v hajzlu. Hele. Dělejte jakoby nic. Dostal jsem 10 zdrávasů. To je zadarmiko. Ticho. Dostaný pán Dolštajf? Z čeho? Takovej hřích slyšel poprvně v životě. Vyspovídal jsem se mu, že jsem spoluúčastníkem požáru, při kterém lehlo popelem 10 domů. I s farou. Pomodlete se, vy bejci. Bůh vás to nenechá. Na, to je svatý Jan ve Voleji. To je mocný přímluvce. Jasná zrada. Za to je kulka bez vojenského tribunálu. No jo, ale co když to na nás farář píkne ve škole? Klid. U něj by to bylo porušení zpovědního tajemství. A měl by pak popotahování s papežem. Pochválen pán Ježíš Kristus. Pochválen pán Ježíš Kristus. Až na věky. Já se hned odmodlím, důstojný pane. Válen pajštus. Mhm. Od kdy umíš latinsky? Myslíš válen pajštus? No. To je přece pochválen pán Ježíš Kristus. Ale co pak se s tím celým můžeš zdržovat? Pajdo. Pajdo. Řekne mi konečně někdo z vás pravdu? Sím, my jsme to jenom hasili. Že jo? Ale já bych rád slyšel, kdo to předtím zapálil. Sím, to dráha. To se nachytlo samo od jiskry z lokomotivy. Sím, to se stalo poprvé. Optejte se hasičů. Můj otec u nich taky cvičí. Ano? Ano. No tak proč jste utekli, když přiběhli lidé? Sím. Prosím. Oni nám ošklivě hrozili. Pochopitelně. A nespravedlivě nás obvinovali. No, sednout. Neviňátka. Je to vzruch. Děti. Pošli to dál. Děti. Nastávají vám prázdniny. Děti, ale to neznamená, že se budete chovat jako lumpové a že budete dělat ostudu naší škole. Pomáhejte svým rodičům. A nelámejte větve. A nejeste nezralé ovoce. Dbejte o čistotu těla. Nemyslete si, že když máte prázdniny, že můžete chodit jako... Věcák už skoro minutu. Jako čuňata. Zkrátka, chovejte se jako praví synové své vlasti. Vzdělávejte se čerbou, abyste se stali chloubou svých rodičů. Mají a nyní vám rozdám vysvědčení. Tak mi je ukážu. Některé z vás potěší. Přísný zákon. A některé, jak už to bohužel bývá. Měním kus za kus. Krádež Eiffelovky. Petr Bajza. Zde. Je způsobilý postoupit do 4. třídy. Děkuji. Ženěk Jirzák. Eduard Kemling. Obdržel jsem jenom 2 2 a polepšil jsem se z počtů, občanské nauky a kreslení. Byl jsem rád, že tatínek bude rád, jelikož na kupecké počty on byl dicinky vysazen. Už se velice těším, že s ním pojedu zítra na jarmark do Mejta. A možná obdržím i dospělé kalhoty, jako má Zilvar z Chudobince, jenž letos opět propad.
přesvědčení si strč za klobouk. Já si ho tam klidně strčím, viď. Co? Museli nás udat lidi. Pro Češi je jasné, že člověk se musí zpovídat tak, aby nikoho neprásk, jelikož s čendou nepromluvím do smrti smrťoucí. A kdyby dolejzal, tak mu řeknu, ať nedolejzá. Hajza, Bejval, Dilvar a Jirsák. Prostě z vás sami kriminální. Pomenete si na mne, pane drahá, až já tady nebudu. Dobrý den, pane Feist. Podržme to. Ať to ale není vidět. Jo. Tak. No. Tak ty takhle! Dobrý den. No, hoďte mi to dozadu na dvůr. Jo. Opej mi každý milku svou, rozejdi pak se s předrahou, tak káže horst vadů. Zdař Bůh. Neumíte pozdravit? Zdař Bůh. Budem se teď vírat častěji. Zdal jsem panu Bajzovi slušný rabat. Kvůli mě si nemusíte dělat škodu. A proč jste včera nebyla u týhletý, u kapličky, co? Já. To byste byl na hodině francouzštiny. To je tento nonc. Jestli myslíte tamto, tak... Tamto a onohle. Taky věříte všemu, co vám ten kluk nakecá, že? Jistě. Řeč se mluví a voda teče. Je, co tu děláte? Vy jste teda. Tak co? Jaký bylo vysvědčení? Pro paci? Náhodou. Tak ty budeš plodit v ostudu, aby si na nás každý ukazoval prstem. Kde máš housle? Kde by byly? Tady. Jo? No. Tak se přesvědčíme. Tak tohle jsou u tebe housle. Jo? Já jsem si je u vás schoval. Jo, že jsi mě vykrát, to bych ještě překus. Ale co je tohle? Můj krám? Dík, ty jsi mi vlastně vypálil živnost.
vlastnímu strýci. No, to si zdal pěkné vysvědčení. Čí to byl nápad? No? Kdo tě navedl? No, kdo tě navedl? Nikdo. Nikdo? Ale polepšil jsem se z počtu, občanské nauky a též z kreslení. Dej to stranou. Rozuměl jsi? Dej to stranou, jsem řekl. To je listina ouřední. Dej to sem, nebo to bude horší. Ne! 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 Kdo lže, ten krade. Jau. Do pekla se hrabe. Maminko! Na hrubý pytel hrubá záplata. Au! Ne! Ne! Čím víc se dožita tříská, tím víc se zrní sype. Proutek, ten musí ohýbat, pokavák je mladý. Vendelíne, Vendelíne, nech toho. To určitě nebylo z jeho hlavy. Tak, kuda rány která pak nevedle. Kluč. Bude ti natlučeno. Co jsi to řekl? Jedno přísloví z Bible. Hodí se na vás. Vracím. Taky se opožijou. Co ti myslíš? Taky se opožďujou. Jestli tím nechce říct, že jsi opožděný. Jsi sorovec. Co máte co třískat? Herodesové. Ano, ano. Jen se ho zastávej. Žháře. Poctivá pokorná. Prosil bych do flašky petrolku a škatulku syrek. Trumf, to je moje a jedem. Překážíte tady, Zelvare. No, hosti tu u vás zakopávají. Jděte se vyspat domů. Kam? No domů. Říkám ti, Zelvare, vystřel. Tato, vstyk! To už bude dobrý. A pochodem vchod! Příklad, Zilvare. Za to ty se tu válíš jako prase. Civile plesnivej. Ctivá poklona, služební. Ty, lapse, ty zna jich prošivej si. A pan Fajs, pepřovou splajs. A pak šoupil koninu pro celou rodinu. Divím, že tu živíš. Jak si tu na sebe ani neviděla. Teď s tím protáhnu všechny jarmarky. Se budeš ještě divit. To určitě. Au! Co pak, co pak? Ale, jak jsem špatně šláp, nebo co?
Hele, koukej. Co šílíš? Co pak u vás ve chlívě nemáte myši? Dej to pryč! Fuj, dej to pryč, ne! Tak tobě to nestačilo. Jo, tak tobě to nestačilo. Tak aby bylo jasno. Žádnej vejlej zejtra. S tím se rozruč. A slajdáním je konec. Doma budeš. Celý vakace doma. Nejrostku jeden. Stejnak to není spravedlivý. K čemu mi to bylo, že jsem se po celý rok učil jako blázen? Kdybych byl býval propad, vyšlo by to na stejno.